Lisu. A já Brňa. Tak. Už jim, aby to neupadlo. Tak bratři a sestry, jak tady, tak snad na internetu a snad to moc nevrčí. Máme třetí nějaký povídání. To první bylo vtělení a člověk, to druhý vlastně vtělení a hřích, jestli se nepletu. A teďko máme před očima jedno takové zvláštní vtělení a celé stvoření, nebo celé stvoření. Prostě Bůh se stal člověkem a nějak se to týká celého stvoření. Člověk by na první pohled mohl trošku přemýšlet nad tím, jak se vlastně vtělení Božího syna může týkat celého stvoření, když například, jak by se to jako mělo týkat třeba našich kostelních lavic nebo oken. Jo, to si člověk úplně nedokáže možná představit, ale ten klíč je někde u člověka, ke kterému se budeme muset na chviličku vlastně vrátit. Když se člověk zadívá do Geneze, opravdu je moc hezký místo, hned ve druhé kapitole, kdy člověk je postaven Hospodinem do zahrady v Edenu, aby ji totiž obdělával a střežil. Takhle je to na začátku. A tohleto povolání člověka nikdy nebylo odvoláno. Aspoň jsem si toho v písmu nikde nevšiml, že by tam Bůh odvolal tyto věci. Prostě to trvá. Akorát se nám do toho vetřel hřích a zasáhne celé to stvoření, ne jenom člověka. Protože se stanou porušené veškeré vztahy v tom stvoření a především se opravdu výrazně mění postoj člověka ke stvoření skrze hřích. A tím pádem vtělení, jestliže o Ježíši mluvíme jako o novém Adamovi, tak zasahuje celé stvoření zase v nějaké restauraci. Nemám na mysli stravovací zařízení, ale obnově, která se tam prostě dostává. Hříchem neskončilo totiž povolání člověka k péči o svět a stvoření, ale vtělením se tento úkol obnovuje. A znova se vrací do původních, v uvozovkách, ne úplně původních, ale do nových kolejí, kdy člověk má stále pečovat o stvoření. A ten člověk je k tomu jakoby znova obnoven, aby se chopil svého úkolu. Je to tak, že jestli hřích zavedl do života člověka to, že se stal a začal se tvářit jako vlastník toho stvoření a ne jako pastýř, tak vtělením se obnovuje tenhle ten úkol pastýře. Vtělením se opravdu odehrává začátek obnovy všeho v Kristu, aby toto celé bylo vtaženo do toho prostoru, který pak nově nazýváme Boží království. Protože my se nebudeme vracet s dovolením do ráje, ani náhodou, ale jsme pozváni jako děti království, do Božího království a spolu s námi celé to stvoření. To, co se děje ve vtělení vůči celému stvoření, a vlastně to trošku vypadá jakoby v ráji, ale není to tak, že vtělení znamená, Bůh je blízko, protože se stává člověkem a v tom prostoru ukazuje, kudy se má obnovit celé stvoření a člověk na to má participovat.
Bůh se neštítí a neopovrhuje stvořením jako celkem. Naopak, v jeho očích má neskutečnou cenu a hodnotu. Vtělením se restartuje jakoby příkaz vládnout všemu stvoření. Ale rozumíme, vládnout všemu stvoření, to je specifický výraz z první kapitoly 20 Geneze, nebo Mojžíšovi, první kapitoly 28. verš, kdy Bůh jim žehná, ploďte, množte se, naplňte země, podmaňte si ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad vším živým, co se hýbe a tak dále. Ale tohleto panování neznamenalo mějte vládu ve smyslu despotického vládce, feudála, ale znamenalo to čelte nároku čehokoliv z toho stvořeného vám vládnout. Tedy nedovolte ničemu z toho stvořeného, že vás to bude určovat. To vás určuje váš stvořitel. A tohle znamená to panujte. Neznamená to tedy nějakým způsobem to, co máme spojeného s mocí a vtělením se tohleto znova staví před oči, abychom nenechali nic z toho stvořeného, aby nám to vládlo a určovalo nás to. A znova nás to tedy staví do té pozice toho pastýře, které, já bych řekl, to povolání znova jako vzešlo z Boží ruky a tady v Kristu obnoveno. Proto třeba svatý Pavel řekne, oblečte pravý lidství podle vzoru Kristova. Protože jestli se někdo choval k tomu stvoření s neskutečnou úctou jako celku a zároveň nedovolil ničemu a nikomu nad ním panovat, to byl Ježíš. Ani ďábel si neškrtnul. V celém tom stvoření se tady má obnovit tenhleto pravý místo. V Kristu se nám tohleto staví před oči a my jsme k tomu zavoláni, abychom v tomhle participovali. My jsme mohli mluvit, že můžeme mluvit o Boží vládě. Můžeme mluvit o Boží vládě skrze Krista vtěleného potom. Ale jeho vláda se protahuje dál skrze člověka, protože on se stal člověkem. Teda pokud člověk je ochoten být poslušný a nad sebou mít jediného pravého stvořitele, Boha stvořitele. A v tu chvíli je podřízen, je poslušný. Pak se opravdu tohle ta vláda skrze vtělení realizuje a stojí nám tady před očima. Běda, když se do tohohle toho našeho pasení stvoření vetře boží nepřítel v podobě sobectví. Protože v tu chvíli jsem si uzurpoval tu vládu, a už to není Bůh, který vládne nade mnou, ale já vládnu. Už to není Bůh, který vládne skrze mne, ale jsem to já. A to jsme slušně v háji. Když to řeknu velmi teďko možná pichlavě v této době, tak tohle máme před očima dneska. Svými kroky, kdy ze sobectví jednáme se světem tak, jako kdyby nám patřil a ne jako dobří správcové, zdevastujeme kde co. A je to jenom neuvážlivost a jenom o tom, že to, co nám začne vládnout z toho stvoření, jsou třeba prachy či ekonomický zisk a najednou už nám nejde o život člověka. Ale samozřejmě to zakamuflujeme, že nám přeci jde o kvalitu života. Ale stane-li se kvalita života sobeckým diktátem,
tak jsme nerealizovali to pastýřský pověření, který jsme dostali a v Kristu bylo obnoveno. Mimochodem, na jednom místě žiju v Janově evangeliu, je tohle strašně hezky vyjádřeno skrze jeden, já bych řekl, nedoceněný výrok. Už vás nenazývám služebníky, nazval jsem vás přáteli, protože jsem vám totiž rozkryl Boží smýšlení. Já jsem vás pozval do Božího smýšlení. Ale ten, kdo může bytostně do celého stvoření tohle zprostředkovat, je člověk. To jsem já. To je každý děcko. To je o tom, abychom nalezli znovu zalíbení v dobru, které je Boží, věčné, trvalé. A přitom pozor, abychom neznehodnotili stvoření a nebo ho nepostavili jenom do pozice pokušení. To je totální úlet, kdybychom toto učinili. Ale v historii se nám to bohužel asi ve spiritualitě leckdy podařilo, že najednou se stvořeným světem se zacházelo, který vzešel z ruky Boží dobrý, zacházelo jako s pokušením. On se může stát pokušením, ale to je tady, či tady, v srdci, či v hlavě. Takže vtělení a celé stvoření, ano, vtělení zasahuje tento prostor, že nám restauruje vztah člověka a stvoření. Ve chvíli, kdy přijde k Ježíšovo vtělení, Ježíšovo lidství, tak jak to strašně hezky minulý týden doplnil Fanda, s tím, když potom tam uvedl ty konkrétní věci, co všechno je Bohu blízké z toho našeho lidského, tak tam je strašně důležité jedno, že od vtělení už není možná autentická askeze, která by se stala pošlapáním, jak bych řekl, hodnot světa. Askeze, která by pošlapávala hodnoty světa, to je úlet. To jsme se dostali někam, kam jsme nechtěli. Bůh stvořil člověka a zasadil ho do světa. A ten člověk tam má žít. Ještě se k tomu jednou dostanu, ale ve chvíli, kdy se Ježíš modlí zase za svým učedníky u Jana, tak nechce, aby je vzal Bůh ze světa, ale aby je zachoval od zlýho uprostřed světa. Takže hodně důležitý je, abychom vzali tenhle ten moment Ježíšova vstupu do lidského života, nebo lépe do vesmíru, jakožto člověka, když se stane člověkem, jako zároveň restauraci hodnot tohohle světa nebo celého vesmíru. On je nádherný. On je krásný. On je vznešený. A já jako člověk mám být pastýřem tohoto celku, ale pod vládou Kristovou, který je v jednotě s Otcem. My se dostáváme hezky k trojici, ale to bude Fandovo určitě téma. Tomu nechám. Askeze, která se někdy považovala za svatost, to není svatost v tom pravém slova smyslu, svatost minimálně od vtělení, ale myslím si, že to bylo mnohem dřív. A tady se to znova staví před oči. Svatost není odtrženost člověka od světa. Svatost není odtrženost člověka od hodnot tohoto světa. Ale svatost je blízkost Boží
pro člověka. To je Boží blízkost ke mně. A já v této Boží blízkosti mohu docenit všechno stvořené. Ale v té, já bych řekl, nadvládě Boží nade mnou, tomu dávat správný místo. A nenechat se zlákat na to, že mě něco z toho bude vlastnit. A můžeme mě vlastnit vlastně cokoliv, že jo? Když si například neuroticky usmyslím, že tyhle lavice musí být hnědý, tak vám mě do zítřka udělám na hnědo. Hezky, tmavá hnědá, jo? A bude mi to vládnout, bude mě to určovat, bude mě to svírat v podobě nemoci třeba tyhle tý. To znamená blízkost Bohu, tak jak se Bůh nám stal blízký v tom stvoření, nás vede ke svobodě užívání dober tohoto světa. Když nedovolíme, aby nám vládli. To znamená, jestli to řeknu teďko snad srozumitelně, vtělení a celé stvoření. To je návrat pravého místa v tom řádu stvoření. Minimálně nám to rozkrývá tenhle ten moment. Takže až někdy budeme podnikat, když to řeknu v té asketické podobě, až budeme podnikat nějakou askezi hezkou, tak bude moc fajn vědět, že není úplně optimální říkat si, že ta tlačenka není dobrá. Je dobrá. Prasátka Pán Bůh stvořil krásná a dobrá. Ale běden bude-li mi tlačenka vládnout, jo? Tohle je vlastně strašně důležité. Já vím, že to zní takový školomecky nebo moc jednoduše, ale ono, ta naše spiritualita je prostá. Ona je přímočará. Ta rehabilitace pozemských hodnot je velmi důležitá ještě v jednom dalším aspektu, který řeknu, skrze vtělení Božího syna se nám tady objevilo křesťanství. Do té doby byl jenom judaismus. To zní hloupě jenom, ale i tak je to Boží lid, který patří Hospodinu a Bůh s ním šel. Ale od vtělení existuje křesťanství. Být křesťanem, Kristovcem, ale neznamená být nepřítelem světa. Ve chvíli, kdy se naše spiritualita zvrhne, a možná se nám to v nějakých podobách mohlo stát, v nějaký historii, tak v tu chvíli jsme opustili křesťanství, opustili jsme, já bych řekl, spiritualitu vtělení, která je ale klíčem k celému našemu křesťanskému životu. Tahle ta, řeknu, mentalita kristovská je neskutečně respektující, neskutečně ohleduplná a nelpící na blbostech. Ona není malicherná, ale je velmi přímočará. Tahle ta rehabilitace hodnot je, znova ocituju tu 17. kapitolu i svatýho Jana, to je tím krásným způsobem řečení v tom, dal jsem jim tvé slovo, ale svět k ním pojal nenávist, poněvadž nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. A neprosím, aby si je vzal ze světa, ale aby si je zachoval od zlýho. Tohle to nebýt ze světa, vědět, kde mám kořen a kdo je můj vládce. To je ten moment, který je tam. Šéfem nebo vládcem, chcete-li, když to řeknu tomu feudálním, je Bůh. A on si svoje realizuje. Svatý Pavel tuhle tu
křesťanskou hlubinu objeví v listě Korinským v 6. a 10. kapitole, když mluví o tom, všechno je mi dovoleno, ale ne všechno mi prospívá. Všechno jako správce světa mohu, ale vůbec to neznamená, že je to dobru celku, ten druhý text. Ale můžu, mohu, mám to v moci, ale vůbec to není zdravý. A já, protože jsem Kristův, nebo jsme Kristovi, bych to řekl spolu s Pavlem, protože jsme Kristovi, protože jsme se oblékli, můžeme v tom světě všechno docenit a dát tomu pravý místo. V celý dlouhatánský historii křesťanstva tenhle ten moment je velmi důležitý a vždycky nám něco jakoby vystrčí se růžky na povrch, jo? A ve chvíli, kdy není vyváženost, či chcete-li uměřenost těch jednotlivých našich postojů ke světu, tak se něco zvrhává na křivo v tom našem vztahu i ve vztazích jednoho k druhému. A této věci do dneška, že jo, nám svět vyčítá pod vlivem některých filozofů, že náš postoj například k sexualitě je negativní. To není pravda. Tohle už dávno, zaprvé to nikdy vlastně nebylo oprávněné, ale zároveň bylo velmi důležité vědět, že tato skutečnost nebo tento rozměr života člověka nemá vládnout. Jsem měl možnost teď s jednou psycholožkou se bavit na téma, který se tím trošku souvisí a udělali si zajímavý výzkum mezi páry, kde vlastně řešili otázku toho, jak mnoho intimita, sexuální život znamená v manželství. A manželství, kde tato oblast zaujímala nějakých 10%, byli mnohem šťastnější ve finále ve svých vztazích, než ta, kde byla na 80%. A přitom to neznamená vyhodit jí nebo tvářit se, že tam nepatří. Je to nesmysl. Tak tohle je jeden z takových typických příkladů. Aby všechno mělo pravé místo. Vtělením nás Kristus učí, aby všechno mělo pravý místo. Proto si dovolí potom k tom vztahu ke celému stvoření vlastně stáhnout celý zákon do dvou přikázání. Miluj Boha a bližního. Jestliže miluju Boha a bližního, tak vlastně z toho vykvete celý ten strom vztahů, který je vlastně řeknu souměrný, uměřený, zdravý, prostě zdravá jabloň. Ne, ta jabloň teda pomyslná někde s jabkem, který tam nebylo v ráji. Další důležitý moment je, že celé stvoření sténá a čeká na svoje vykoupení. Někde se píše, že jo, zase. Tohle je zase velmi silný moment, protože čeká na obnovu v toho celého a proměnu do slávy Boží. Aby se Boží království stalo zjevné. Izajáš tohle to vyhlíží v těch obrazech, krásných obrazech. Vlk s beránkem si bude hrát. Lev jako dobytek bude žrát salámu. A podobně. Nedovedu si to představit. Já slámu nechci. Ale je to tam. Tohle to všechno. A je to jenom obnova, kterou ten Izajáš vyhlíží. Pokojných vztahů, kdy v celém stvoření není ohrožení. Není ohrožení.
a jeden druhého neohrožují. Možná nemusíme řešit vegetariány a podobné věci, ale stačí to posadit do toho rozměru, nebude ohrožení, bude totální bezpečí. Proč? No protože ve chvíli, kdy všichni budou zdravým a správným způsobem pastýři svého, řeknu, dvorku, který je jim svěřen, pod vládou Boží, pod vládou Kristovou, no v tu chvíli neohrožuje toho druhého. Naleze mu v úvozovkách přes plot. Nese mu koukol do jeho řetkviček. Nepodráží. Nepřekračuje. Ten Izajáš je v tomhle tom opravdu velmi bohatý. A zase se to ozývá v tom Izajášovi možná pro zajímavost, jak v nějaké 11. kapitole, tak téměř na konci, úplně v 65. kapitole. Stejné téma. Stejné téma. Poslední, co bych rád zmínil v tuhle chvilku, je zpátky svatý Pavel. Ve 2. Korinským, kdo je v Kristu, je nový stvoření. Zase ten pastýř a to celé stvoření. Je tady důležitý obraz, co je staré pominulo, protože se to narovnává. Ve chvíli, kdy tomu dovolím, aby skrze člověka, nebo přímo případně tomu celému vládl Kristus, stává se to nové. Staré pominulo, ale je tu nové. Tvořím nové věci. Obnovuji je. Proměňuji. Tohle je Boží dílo ve stvoření. On nepočítá potom nějaká provinění, ale dává krásným způsobem smíření. Jsme, tedy řekne Pavel, posly Kristovými, který, kdy Bůh promlouvá našimi ústy na místě Kristově. K tomuhle světu. Teď to nemyslím ke kněžství, byť ho tam má zasazený do kněžství, ale tohle je strašně důležitý moment. Jsme povolaní k tomu, abychom v tomto světě Boží vládu, ale ne lidskými prostředky, zprostředkovali, ale mocí Božího slova. Jakmile to totiž chytíme za ty naše lidské prostředky, tak to vždycky, ale vždycky skončí špatně. Vždycky se tam prolomí to lidské tvrdé srdce, anebo lidské ambice, lidské sobectví a jsme v háji. Tenhle ten moment, u toho bych rád skončil, abychom v tomhle adventu se podívali na celé stvoření i z toho úhlu pohledu Kristus uprostřed něj, pro něj a my jako pastýři či služebníci všichni tohodle vtělení, tohodle Božího příchodu, této Boží blízkosti, aby se restauroval, nebo možná obnovil, nebo nově byla stvořena v tomhle světě ta, teďko by zní hloupě, ale nemám lepší slovo, hierarchie či struktura, na které se dá stát s láskou, která opravdu činí potom celý vesmír bezpečným. Až každý člověk na tomhle světě a v celém vesmíru, každá bytost uvěří v Krista a podřídí se Kristu, tak v tu chvíli to bude paráda, protože bude se s námi dobře žít. Přeju vám krásný týden. Příští týden se máte na co těšit tamhle s Františkem v těle a spása, jestli se nepletu. Je to tak? Pívá, že ano, tak je to tak. Dobrou noc.